Zdravím vás ráz na ráz. Dnes tu mám něco pro štěstí. Ideální dárek k narozeninám a nebo ke svatbě. Jedná se o podkovičky, které vyrábíme ručním způsobem, jsou celé kované a v několika velikostech. Teď to, co mám v ruce, tak je střední velikost. Pak tady máme podkovičky, které jsou menší velikosti. A pak tady máme podkovy ještě, které jsou velké. Na každou podkovu se dá vysekat nápis se jménem obdarovaného anebo s nápisem na přání třeba pro štěstí, anebo z lásky, anebo na památku. Ideální je si koupit k našim podkovičkám ve velikosti střední a velké i kovaný hřebík, který zatlučíte do zdi anebo do trámu a na něj podkovičku krásně pověsíte. U podkoviček, které jsou nejmenší, máme i možnost zavěsit na kožený řemínek. To znamená, že si je můžete dát kolem krku a máte ideální přívěsek. Pokud se vám naše podkovičky líbí, kontaktujte nás na našem telefonu anebo na naší e-mailové adrese. Budeme se těšit na vaše objednávky.